Víme, že je větší a větší čas. Ano. Když vás tady je větší a větší, jdete druhou noc, leva, vnější, vnitřní, ano? Každý den je všechno, není to dál, jedná se o to, večera, pokud se budeme bavit o tom, co je vnitřní, vnější a vnitřní strana, a víte, že je opravdu strana, jedna, druhá, aby nešel